Takže čurska, já jsem měla na 199 a tam byla druhá hodina Minecraft a když jsem tady sama zřídila se společně s Martinem. Ahoj! A budeme hrát zase Minecraft, Martin bude hrát kreativ. No, protože já to moc neumím. Já to ještě cvičím. No, já to nemám. Protože já jsem minulý kolo jsem neměl aspoň Hej, já jsem si to spávnu. Hej, já jsem namaný. Hej, no tak, to jsem zabral. Takže hodně špatně, tak to je lepší. Pojď ještě. Já tady hledám uhlí a nic. My jdeme těžit do svý kejvky. Já si to taky spávnu na tom iglu. Musíme se sněžný bajom najít. Co? Musíme najít někde ten sněžný bajom. Jo. Lidi, teď to bude trvat taky 11 minut. Jo. No to jsem viděl. Ale shit, koukejte, kolik jsem toho natěžil. What the fuck? 64 cobblestone. Jako, opravdu? Jo, koukej. Wow. Kde? Holy shit, to mám na milion pecí. No a já ten crafting stejně jak můžu spalit, takže já tady mám... Zase. Okay. Já tady mám už pec. Od začátku v iglu. Jaj. Ty se taky má. Nedáme multiplayer. A hrajeme spolu, ne? To já si... to je dobrý, já si můžu vytvořit dřevěné uhlí. Já si dám multiplayer. Tak, palivo. Tak a počkám si stejně 5 má. Já hraju multiplayer. Já hraju multiplayer. Wow. A survival. Pasky. Já hraju s nějakýma lidma, možná i s tebou. Já budu s tebou. A nebudeš mě zabíjet, když budeme spolu hrát? Neboj se. Ale já se bojím. A můžeš bydlet u mě třeba. Ale asi nebudeš mít postel, promiň. Tak ji vykraftíme. Já vím, ale to tady nejde. Co? To tady musíš mít od každého 3. Kde jsem to spávnu? Nevím. Ostrůvej zase, ne u tebe, je to multiplayer. Jdeme na dřevíčka, protože to je důležitý, že jo? Jo, je to lidi. Jo, už natáčíme 3 minuty. Hele lidi, jestli budete chtít další videjko, tak dáme tak musí dát kolik leků třeba. Já nevím. No, tak 10. To jsem si taky myslel. To stačí. Mám hodně dřeva. 32 a 33. Co? Hele, já nějakou farmu. A je venku to má, když se kouknete. Nikdy nepřišel. Já jsem dal vínek. Nikdo mě nepřišel na koukej hovna. Jsou. Tráva. To není tráva. Je. Protože já jsem chtěl. To je schnilá tráva. A tam jsem nikdy teda nebydlel teda. Hej, já jsem tady zalogovaný. Ne, ale byl trochu. Tady je hodně světla. Hej, já jsem nehrál spolu. Ho jsi dal taky multiplayer, tak jsme byli i spolu potom. Já jdu do sítě. Nebo mě tak bolí hlava. Já si to stlumím lidi. Na plný perdě si to stlumím. Protože asi nechcete tam slyšet jenom chodící. Takže jsem si to úplně stlumil. Bahně. Takže meč je důležitý, takhle meč. Důležitý. A pumpáč. A já jdu teda těžit. Za chvíli se mi rozbije krumpáčová lopata. Hej, já jsem měl všechno dřevěný a ani se mi to neníčilo, nebylo to hustý. A nebyl to kreativ.
Fuj, já jsem tam měla práva, fuj. Ble.